Ahoj, vítejte u třetí epizody z naší minisérie z Minecraftu. Omlouvám se za ten konec, došla mi paměť, takže to teď doděláme. Tak minule jsme skončili prohlídce tadyhle té jeskyně, tak a my dnes doprohlídneme. Tak za to, že se mi to takhle laglo, tak udělám 2 díly v jeden den. Protože nechci, abyste ani jeden přišli. Tady vytěžíme další železo, zase lagy. A myslím, že to je před chvíli lepší. Jsem pak říkal, aby jsem nemusel zkracovat to video, že udělám rovnou nový. Tak to máte delší. Takový divný. To je sekaný strop. Ale tak se jen podívat. Já tady jsem koukal, že další kytka malá. A to asi vede. Nikam. Lagy jsou. Vůbec nevím, jak to dát. Protože já mám takový pomalej notebook trošičku. Ale jako takhle to je dobrý, no, ale trošičku jsme ten Minecraft. Kdybyste věděli, co s tím, aby se mi to už nelagovalo, určitě napište. To by jsem hrozně rád. A v upgradeu, kdyby jsme našli zimní biom, tak tam jsou lední medvědi. Doufám, že jsme se mohli kouknout, že jsme našli. Ale jak jsem vám říkal v prvním díle, v zimním biomu nechci bydlet, takže tam jedině ne. Jenom bych se chtěl podívat ty lední medvědi. To mě fakt zajímá, jak tam jako opravdu jsou. Jako jsou tam, to věřím, ale jak vypadají. Já vůbec nestudoval tu 1.10. Mě to taky hrozně zajímá. Dobrý gravel. Jo. A tady se dělá miniketka. Nevím, proč to dělám krumpem, ale... A to už je. No teď možná nic nevidíte. Tak já už vím, no, kde jsem. Tak jsem to trošičku obešel. A mám pocit, že už tady nikam nic nevede, takže asi se vrátíme na povrch. A železo, toho jsem si nevšiml. Asi ne. Tak já vám tady hodím torč, abyste něco viděli. Jsme na povrchu. Se někam vydáme. Už by jsem třeba chtěl najít třeba nějaký dungeon. Nebo něco, aby se už dělo. Takový nudný, no. Nejraději by jsem nějaký ten biom. To, ale určitě jako nebudu teď zapínat easy, to ne. To opravdu ne, protože mě by se to extrémně lagovalo. Koukám, že zapadá slunce. Tady pak někdy dáme postel, abyste vy něco viděli. Nevrátili jsme se teď náhodou. Ne, nevrátili. Ne, mám pocit, že jsme se... Ne, nevrátili. No, teď nevím,
asi padal. Tak já teda nevím. Ne, tady jsme určitě nebyli. Tak teda to nebylo moc dlouhý. Teď jsem tady načet článk. Jo, teď se to zase nechce načítat. Načítá se to hrozně pomalu. Ježiš. Kde je klej? Ne, to nebude klej, to je písek. Už jsem si myslel, že jsme mohli být klej. A pak bychom mohli třeba rakejtle vyrobit. Ne, tam vlastně nepotřebuje se klej. Nebo ten fire bychom se mohli vyrobit. A koukám se, že jsme v nějaký džungli další. No. Teda zatím nic moc nevidíme. Tady se mi nenačítají články moc. Když se mi to jako nebude načítat hodně a bez to lagovat šíleně moc, tak to střihnu a počkám, až to přestane lagovat. Ach jo, hrozně se to laguje. Tak jo, dneska bych chtěl doprojít nějakou džungli a něco najít dobrýho. A pak už bych chtěl hledat nějaký domeček, kde se osídlíme a postavíme si. Jako nedělejte, že to bude něco, jako nemyslete, že to bude něco dobrýho. Je to asi nějaká kostka, kde aspoň chvíli budeme bydlet, tak třeba přestěhujeme a bude to lepší. Tak aspoň chvíli, aby to bylo bydlení. Ale tady to není vůbec špatný. Ne, v džungli se mi moc nechce bydlet. No, sice tady je zásoba melounů, ale ne. Já bych nějaký třeba village v vesnici. My jsme našli. Jsem byl rád, tam je prej taky něco nového v tom upgradeu. Jsem mi také juknul na to. Já se nám na strom, tak takhle do toho bokneme a to našli. No. Jsme prošli velký kus džungle, ale ne. Dungeon ne a ne najít. Tam bychom měli třeba diamanty a měli bychom na chvíli postaráno. No, když ne, tak ne. No. Tak je tady špatný terén, to musím říct. Ale jo, zase se mi nějaké články. Nelepněte se, tak to blbne normálně úplně. Já asi do téhle skynky nepůjdu. Budeme prozkoumávat dál. A když tak se do té jeskyňky vrátíme. Já teď nechci do nějaké jeskyně. Já chci teď tu vesnici najít. Když to nenajdem teď, tak budu hledat za kamerou. A tam ji už jako najdu, to určitě. Jo. Jo, a tady vlastně radši bloky a vyskákat nahoru, to je daleko rychlejší, než čekat krát. Au. Tady mi připadá, že v tom upgradeu jsou nový listy, tam chvíle nebyly. Možná se mýlím, možná ne. To opravdu nevím. Jo, takhle divně položená voda. Se málo kdy. Už jsem se ležel, že jsem něco vynašel, ale on to byl zase jenom bug.
Lejčan, jo. Tady zloby je hodně. Hlavně v ty džungli. Proto taky chci pryč. Kdyby to bylo hrozně pomalé a šíleně by se tady lagovalo. Džungle. Tady něco je a nechci se načíst. Další džungle. Dobrý. Mně se to teď ještě prosím chvíli vyčkejte, než se mi to načte. Ale tyjo, to se divím, že jsem nenašel žádný. Jeskyně. Já prostě půjdu dál. Tadyhle vypadá, že to končí. Doufám, že je něco za vodou, protože by se mi nechtělo vracet. Za vodou asi je voda. Máme nějaký ostrov, vypadá to, se načítá. Tamhle bude zase džungle dál pokračovat. Ach jo. Taky velký hory. Je zajímavý. No, ale tam se asi vydám až v dalším díle. Tak, doufám, že se vám díl líbil. A teď dělám konekci za druhý, za minulý díl, protože tam se mi došla paměť, jak říkám. No, tak já se s vámi rozloučím a ahoj!